kurz retoriky. A mluvit ideálně docela nahlas. Inženýr Prouza. Já bych si dal jedno malé pivo. Nechci ti do toho kytat, ale nejsi takový alkoholik. Já můžu přestat, kdykoliv chci. Já bych si dal jedno malé pivo. Podívejte se, pánové, je to jen sen. Možná snad dítě chtělo nahnat strach někomu. Možná měl bych... Proč mysl mou tak tíží ta bydlo černá tvář? Vlastnilo by dítě tak podivnou věc snad? Proč vkrádá se stále do představ ta tvář? Co ten zvuk? Snad zvuk můj? Tak mám pár uříků, a co? To nemůže být pravda. Jeví se jak ta venku. Ne, je to ona, jaká zrada. Ten vzor a tvar, ta strašná znamení v srdci budící zmar. Můj rozum bere máme jiné opušalý plán. Byla tady a teď je tam. Byla tam a... tady. Hle, hle, již slyším hlasy andělů. Dělá zvuky svými ústy poprvé.